Yo guys, Hati here. So before the video starts, I would like you to ask you use code Hati in the item shop. Thank you and enjoy the video. Dělej to! Hejte Kid Laroi! Hejte fakt Mr. Savage! To je Savage, Jirošek, to je Savage, je to Savage. Ty jsi Mr. Savage! To je Savage a... Ty pičo. Proč nabejte na ten bake? Let's go, chat. That's a fucking bugger. Yeah, I'm going to go to the next box. To bylo sad? Ty pičo, Vortexers. Ty pičo, chat clip, co dostal? Máme náboj. Falcon Tyson! Jsi buga. Spapej ty burgery! Spapej je! Spapej je! Spapej ty burgeríky! Pojď se vajt! Dead! Let's go! Do piče! Let's fucking go, chat! Do piče, let's go! My jsme tak dobrý, do piče, kámo. Uh-oh. Je tam? Jo, Bubi tam se dívá do zdí, jeblo. Já jí prostě oběhnu, já mám piče, já jí prostě oběhnu. Zlomím kolena. Počkej. Ne, mě zlomím. Ty piče, já roz... On je tu nikde, ty jsou červený světla, Trapex. Mám podnou kol cash? Ty piče, ty jsi strašný posy, pojď. Máááá, to je! Ty jsi strašný. Co? On je za křekem! Jak kurva tam je? Jak kundička? Aaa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 
Hemerně se. A týpka mi hemerně do boxu. Týpek má 60 HP a dá mi one pump. No. Jasně, ale jsem 1200 matra. Hej, to by třeba vysvětlil, proč tým přišlo do kreska půl. Tyjo, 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 tyjo. No, otáčku, já jsem se vzdět, kamo, já to jebu, já mu to jebu. Já jdu na tanky online. Zasni. Koukej mu na hubu. Kde je ten druhý kuchař? Spuště venku ten retard. On kukuje skrz stěnu. CO?! A bláznivý věta mes tu přiběhl. Oooo! Evelyn, ty to moc give to chest. Jsem dead! Já jsem altaboval, abych koukal, co se děje. Chceš má tron nebo Chuck Splash? Juchu, ty Slováku! Ne, říkej, co mám dělat, jo, do prdele, kurva, píčo, vole. Ty kokon mi dáme! Dobře, vole, dobře, vole! Oh, bacha! Jsme dead! Haló?
Pojď ty screen share. Admitni se na Discordu, admitni se. Co je? Co je? Co je? Co je? Ty kokot! Pomoc! Someone's inside! Someone's... Jak someone's inside? Jak seš mrtvej! Ale to je kapí! Ten bych měl kapí! Trope? Pučo! Já jsem zabil člověka. Já jsem zastřelil člověka, zavolejte policii a ambulanci, ty kokot. Ihned. DVACETPĚT! Dal jsem ti klikou Joeový násyp. Ty máš 2 kilo už, ne? Jo. Hej, kam tohle je ten nejhorší pick-up, co jsem kdy hrál, ty pičo. Koukej! Oh, Kovacs! Ty bych měl golden shotgun, to ti jebe. Já nehrál heal, jo, hraju. Ah! Mimik! Pes. Já se sem ale... Sadzuty, přesně tak, čet sadzuty. Děkuju, 65 subů. Já mám se zlu úplně. Děkuju. I got Mikey to the left of me! Sem da! Ado! Jsi za nikamo. Air support na mě naletěl. Vyjebal hru. 61 za 3, kolik to je bodů za hru? 25. Já hraju z... Ty pičo. Počkej, jasně, že na mě to vyjde. Ne, ne, já půjdu první furt. Ne, já mám mě, já jsem byl! Počkej, pořádně, pořádně. Nechaj mi ho zomret. Pane bože, mám omen, já nic na nebičku. Prosím, zachraň mě. Ty koko, takhle rychle, čo v životě nebělal. Kde je? Ona tady byla, tady byla, tady je za nem. Je tady... Mejdej, mejdej! Kokot! Zvedněte mě, vymrtí! Kde jsem? Hej, kam to, a čo se scary, kámo, tady to, jak, jsou, jak je hnusná tady huba, kámo. A čo piči, co? Proč je ta patelka? Dá se... Mimik! Mimik! Neběháš do zbyla, chill. Ne, lebo já tu běžím dopredu, držím dvojité večka. Počkej, já se bugu do mapy! Já to najdu, počkej! Hej, já jsem ještě našel. Portál. Skoč tam. Pískej. Já to nemůžu, já jsem se takovou mezi spajkami. Pískám, pískám, pískám. Jo, ani neslyším pískat. Já taky ne, to jsme v piči. AAAAAAA! Mimik! Já jsem dal, já jsem dal. Jo, vole! Pojď si nahoru. Jsem dead. Jsem